New from LEGO Space Police. The prison is under attack. Build the Galactic Enforcer and capture the alien crook. Look out! His gang is here to break him loose. They are making their getaway. Stop the jailbreak and put the aliens behind bars. In space, crime doesn't pay. Tak fajn, první, druhou a třetí figurku zároveň pro tento set máme členy vesmírné policie, který jsou unikátní. Borec s brýlema, dáma a velitel. Jak je to velitel? Protože podle obrázku má vysílačku. Tohle by měl být pilot a tohle obsluha lunárního džípu. Figurky vypadají nádherně, jsou zachovalé na to, že to je set z roku 2009. A za mě asi nejlíp vypadá borec s brýlemi. Helmy, co můžete říkat, máš obráceně to sklo? Ne. V skutku to má takto vypadat. Jak podle plánku, tak podle krabice. Tady máme teda velitele, který má vysílačku a raketomet, který je klasicky dělaný jako cvrnkací střela. Ostatní zbraně policistů jsou v lodi. Takže za mě figurky policistů jsou úplně jednoduchý, vypadají skvěle a hodí se. I ty potištěné kalhoty jsou docela pěkný. Další figurkou na škále je Krax. Krax je tento oranžový mimozemšťan s velmi zajímavou hlavou. Je nasvalený, má vestu, pravděpodobně kožené kalhoty a má nádherný potisk. Podíváme se zezadu. A tam má lepku syndikátu, proti kterýmu policisté bojují. A vypadá fajn. Stejně jako jeho kolega Shark. Ano, figurka se jmenuje Shark a má zelené ruce, jak kdyby byl od skřetu. Celkově mě designem připomíná skřeta a má zajímavou helmu. Ten jeho výraz je úplně komický, má zajímavý zuby. Hezký potisk na hlavě, vypadá trošku jako Little Drax ze Strážců galaxie. Potisk na zadech je součástí. On obsluhuje motorku. A jdem se rovnou podívat na stavby. První stavba, stejně jako figurka, která je originální, je tato bílá socha. Za 30 let vybudoval celý vesmír v překladu. Toto je reference na Olega. Pokud nevíte, kde je Oleg, jedná se o tvůrce Lega, který byl dříve v Dánsku byl výrobce dřeva, dřevěných hraček, dřevěného nábytku a rozhodl se, že bude dělat hračky pro své známé, pro přátele. A jednoho dne, když byl na výstavě v Anglii, našel stroj na plasty a rozhodl se z toho vyrábět hračky. A tak vzniklo Lego. Doporučuji podívat se na dokument o vzniku Lego přímo na oficiální Lego stránce YouTube. Figurka je retro, klasický kosmonaut, vypadá pěkně. Na to, že to je starý set, vůbec není zašpiněn, nebo není zašpiněný, není poškrábaný. Samolepka, divím, že docela drží, již je to samolepka, bohužel není to potištěný, škoda. A záda má čistá. A je to taková prostě hezká socha. Tak a první oficiální stavbou tohoto setu je Sharkův speeder, který používá zde velký pružinový střelovač, starý v černé barvě. Motorka je krásně dělaná, chybí tady plamen, který jsem odendal, protože pořád padá, takže ho tam nějak musím přidělat trošku pevnějc. Vymyslet, má takovýhle zlatý dekál, kde to se takhle stusknete a ono to vystřelí. Řidítka, sedačka, anténa s řetězem právě na ukradení této sochy. Můžeme ho takhle vzít a poslat dovnitř, přesně k těm řidítkům. Sice je má výš, ale to nevadí. A vypadá luxusně. Další jednoduchý build, který nám dal na streamu velkou část, protože
Vy z vás, co jste byli na streamu, koukali jste na záznam, jste viděli, že tento jsem přišel asi ve 40 pytlíkách, takže jsem to stavil na jedné velké hromadě a než jsem našel všechny kostičky prťavé, tak to trvá. Jak jsem říkal, tento speeder obsluhuje policejní žena. A jo, speeder, vozidlo, obsluhuje policejní žena a jednoduchý mázeru světla, který fungují jako brzdy, protože tento stroj dáte do raketoplánu, do lodi, a aby vám nevěl, tak to takhle zabrzíte. A teďka se přesuneme na samotnou velkou loď. Tak, a je to tady Monstrum. LEGO Space Police Galactic Enforcer. Rozdělen na 4 části. Se svými nádhernými figurky, které mi zde vidíte zde, včetně sochy, a Police Jeepu, který zde najede rampou. A je to skutku Monstrum oproti Palpatine's Shuttle a Wavingo, který ani není vidět zatím. Takže, letoun je, jak jsem již řekl, rozdělen na 4 části. Kokpit, hlavní sekce, únikový modul 1, únikový modul 2. Celý stroj je dělaný na Technic písech, který máme zde. A dá se celý vytáhnout. Jak můžete tady vidět? To si ukážem pak. První část máme kokpit, který je krásný, velký. Má potisklý panel, dvě páčky na ovládání a krásné velké modré sklo, které takhle pasuje nahoru. Další kokpit je zde, to je velikostí. To se stalo úplně normálně. Tak. To se stalo úplně normálně, že to upadne. Takhle, to tady pasuje, takhle na tady těch 6 stadů. Tak sem. A tady sedí velitel. Zde můžeme tady za tento černý klip otevřít nákladový prostor, když vidíme zmíněnou bubinu, místnost pro vyšetřování a další speciální figurku, která mě nejvíc štve z celého setu, protože tam vůbec nedrží celá lodi a pořád tam takhle rachtá. A to je tento malý policejní robot, který se skládá z pár dílků, takže ho jako figurku nepočítám. Tady máme výslechovou místnost, kde je dokonce detektor lži. Otočnou sedačku. Zbraně policistů. Místo pro uložení vysílačky a spol. Opět jeden panel, páčky. Zavřeme to. Nejdřív musíme bohužel vyndat tento černý klip. Potom zandat a pak zandat samotný kokpit. Tak. Loď je v skutku obrovská. A nyní vám ukážu něco, co jde udělat. Musím to ale střihnout, protože to jednou rukou neudělám. Tak, jak jsem jich řekl, loď se dá rozdělat takto na 4 části. 2 motory a kokpit. Toto můžete mít v podstatě jako základnu, kde to zaprkujete třeba na asteroidu. Nyní to opět střihnu a ukážu vám, co jde udělat s kokpitem. A nyní z jednoho setu máme 2 lodě. V podstatě toto můžeme považovat jako mobilní základu. A tady máte, kdyby byl nepřítel ve svém speedru poblíž, můžete vypustit kokpit, odpojit motory a provést naháničku samostatným způsobem. Tady jsou únikové pody, nebo pody pro vězně, takhle mám Kranks, mám pocit, speeder dáme dva je. Otočíme ho, narovnáme ho, tak, a se strčíme ho přímo do toho podu. Ten takhle nacvaknem. A nyní, kdybychom měli náboj do našeho vystřelováku, ten náboj, teda tady v ty ne, protože tady jsem zapomněl dát jeden svoček bílej, nahradí se. Takže ten náboj bychom museli mířit tady na to, to bychom trefili a ten náboj tou silou udělá tohle. Malá rána, já nechci do toho moc mátit. Ten náboj tou silou udělá tohle. Prostě vystřelí ten pod z toho
Momentálně jsem vám tam hodil reklamu od Lega, která běžela i na začátku. Můžete tam vidět, jak tato funkce má fungovat. Já to tady dám dohromady a uděláme se zhodnocení. Takže jak hodím Galactic Enforcer? Za mě je to solidních 9,5 z 10. Proč 9,5? Je to starý set, má své mouchy, ano, úžasně se staví, je jednoduchý, stavba byla zábavná, i když komplikovaná tím, jak jsem mi řekl, že to bylo prostě v mnoha sáčcích a musel jsem to dát prostě vysypat na stůl a stavit to v podstatě, takže jsem to kontroloval. Model je krásný, je velký 57 cm na délku, 35 cm rozpětí křídel, váží 1,9 kg. A jak říkám, hodnotím 9,5 samotný model. Figurky, ty jsou 7 z 10. Protože nemají potisklé ruce, což se ještě nedělalo. A samotný tento malinkatý droid kazí svojí nestabilitou, že vůbec nedokáže stát na kosičce. Místo toho bych tam dal dalšího policistu navíc. Takže celkové hodnocení setu za ostřice je 9,7 z 10. Z důvodu toho robota a malého využití interiéru, který je velký na tuto loď. Ta loď je obří. V porovnání s různými Star Wars sety je velká. Je velká jako Millennium Falcon 2020, 2021, ten z epizody 9. Takže jako odpovídající velikost, jo, je to velký. Ale interiér je pěkný, jenom bych ho teda víc doladil, což já si udělám, že si toho víc vylepším. Jinak časem budu pořizovat další sety ze LEGO Space Wallis, takže můžete se těšit na další recenze. Já děkuji, že jste si užili tyto kolekce vánočních recenzí. Ještě nás čeká jedna, ale ta bude tak za 2 týdny. A to bude LEGO Star Wars, diorama z epizody 6, Palpatine, Luke a Vader, finále. Takže jo, já děkuji a uvidíme se u další produkce. Čau.